Portál Infovojna dne 7.6.2022 převzal článek z protiproudu s názvem když se účastníci Davosu a poskokové z Bilderberku podívají na velkou šachovnici, musí vědět, že jejich éra věčného oběda zdarma končí. Pepe Escobar informuje o víkendovém zasedání Bilderberku ve Washingtonu, po kterém letos v podstatě neštěkl ani pes, což jen dokumentuje narůstující převahu Číny a Ruska ve hře o globální šachovnici, které se Západ už nezbaví ani tím, že by ji jako vždycky dřív v případě neúspěchu prostě schodil na zem. Nenápadně pod obranými valy jako hrozící virus právě probíhá 68. setkání Bilderberku ve Washingtonu. Letos nic zvláštního k vidění. Žádná v úvozovkách tajná kabala, jen poslušná, rozmanitá skupina politických vůdců a expertů, která si povídá směse a baví se. Přesto si nelze nevšimnout, že výběr místa vypovídá více než celá do základů spálená alexandrijská knihovna. V roce ohlašujícím explozi tolik očekávané zástupné války NATO s Ruskem, diskuze o jejich nesčetných důsledcích vyhovuje hlavnímu městu říše lží. Mnohem více než v Davosu před několika týdny, kde jistý Henry Kissinger málem přivedl k šílenství prosazováním nutnosti toxického kompromisu zvaného diplomacie. Nicméně seznam účastníků Bilderberku 2022 je opět radost prohlížet. Zde jsou jen některé ze stálic. James Baker, nyní pouhý ředitel úřadu pro hodnocení sítě v Pentagonu. Jose Manuel Barroso, bývalý šéf Evropské komise, později příjemce Zlatého padáku v podobě předsedy Goldman Sachs International. Albert Bourla, velký chlap z Pfizeru, Williams Burns, ředitel CIA, Kurt Campbell, chlápek, který vynalezl Obamovi a Hillary v úvozovkách návrat USA do Asie, nyní koordinátor Bílého domu pro Indo-Pacific. Mark Carney, bývalý Bank of England, jeden z architektů Velkého resetu, nyní místopředseda Brookfields Asset Management, Henry Kissinger, věčný hlas establishmentu nebo válečný zločinec, vyberte si. Charles Michel, předseda Evropské rady. Minton Bedhouse, šéf-redaktor časopisu The Economist, který nepochybně v nadcházejících titulních článcích časopisu náležitě přenese všechny hlavní směrnice Bilderberku ještě bezvýznamnějším než je on sám. David Petraus, certifikovaný, poražený nekonečných vln čehokoliv a předseda KKR Global Institute. Mark Rutte je střábí premiér Nězozemska. Jens Stoltenberg, nejvyšší papoušek na to, pardon, generální tajemník. Jake Sullivan, ředitel Národní bezpečnostní rady. Kluci, kteří rozhodují, jsou jinde. Ideologickou a geopolitickou příslušnost těchto členů v uvozovkách diverzní skupiny, není třeba dále rozvádět, když zjistíme, o čem budou diskutovat, bude to mnohem více sexy. Mezi jinými najdeme v uvozovkách výzvy na to indo-pacifické přeskupení kontinuita vlády a ekonomiky v závorce konspiračně by mohlo jít o kontinuitu v případě jaderné války. Narušení globálního finančního systému, což již probíhá, zdraví po pandemii, konspiračně řečeno, jak připravit další pandemii. Obchod a deglobalizace, a samozřejmě výběr hovězích stejků nejoblíbenějších Rusko a Čína protože Bilderberg dodržuje pravidla mlčenlivosti synů rodiny Kosanostra, Nostra, obyčejní smrtelníci nebudou mít jako obvykle ponětí o tom, co vlastně v uvozovkách navrhli nebo schválili a nikdo z účastníků o tom nebude moci mluvit s nikým jiným. Jeden z mých nejlepších newyorských zdrojů s přímým vstupem k většině v uvozovkách vládců ve smíru rád vtipkuje, že Davos a Bilderberg jsou jen pro kluky na doručování zpráv. Klukci, kteří opravdu inscenují show, se ani neobtěžují ukázat. Skutečná rozhodnutí dělají úplně jinde. Přesto každý, kdo podrobně sleduje prohnilý stav mezinárodního řádu založeného na pravidlech, bude mít o v uvozovkách klábosení na Bilderberku v roce 2022 poměrně dobrou představu. Asi nejvíce je letos zajímá, co říkají Číňané. Ministr zahraničí Little Blinken Sullivanův pomocník probíhajícím remakeu Dump and Dumber nedávno trpce prohlásil, že Čína podporuje Rusko na Ukrajině, místo aby zůstala neutrální. Není nepodstatné, že tenhle Little Blinken naznačuje, že Peking chce destabilizovat Ázii a Tichomoří, Což je notoricky známá absurdita. Přesto je to hlavní narrativ, který musí vydláždit cestu USA k tomu, aby rozvinuli svůj indopacifický výmysl. A to je základní zpráva, kterou Messenger Boys, Sullivan a Kurt Campbell doručí této letošní v uvozovkách různorodé skupině. Davos se svou novou samozvanou mantrou Velký reset zcela vyloučil ze svého dohledu Rusko. Bilderberg je letos především o zadržování Číny, která je konec konců existenční hrozbou číslo jedna pro říši lží a její úctivé služebníčky. Spíše než čekat na kousky Bilderberku, které vyjdou v The Economist, je mnohem produktivnější zjistit, co si o novém kolektivním západu myslí průřez čínskou inteligencí, která má vliv. Začněme Justinem Lin Yufu bývalým hlavním ekonomem Světové banky a nyní děkanem Institutu nové strukturální ekonomie na Pekingské univerzitě a Sheng Song Schengen, bývalým šéfem finančního průzkumu a statistiky Bank of China. Uvádějí, že pokud Čína do konce května dosáhne v uvozovkách dynamiky nulové infekce na COVID-19, to se skutečně stalo vyskonec šangajského blokování, Může čínská ekonomika v roce 2022 vzrůst o 5,5 procenta potitulek. Amerika už válku proti Číně zahájila. Číňané odmítají imperiální pokus vytvořit v uvozovkách azijskou verzi NATO. Dokud bude Čína nadále růst vyšším tempem a bude se otevírat, evropské země a země ASEAN se nebudou podílet na oddělovací pasti USA která se tímto způsobem snaží zajistit alespoň nějaký ekonomický růst a udržet pracovní místa. Tři akademici ze Shanghai Institute of International Studies a Fonden University se dotýkají stejného bodu. Američany oznámený Indo-Pacific Economic Framework který má být ekonomickým pilířem indicko-pacifické strategie, není ničím jiným než těžkopádným pokusem oslabit vnitřní soudržnost a regionální autonomii ASEAN. Liu Zongyi zdůrazňuje, že pozice Číny v srdci nesmírně propojených azijských dodavatelských řetězců byla konsolidována zvláště nyní s nástupem největší obchodní dohody na planetě Regionálního komplexního ekonomického partnerství, zkrátka RCEP. Cheng Wengling, hlavní ekonom Tinktenku v rámci Klíčové národní komise pro rozvoj a reformy, si všímá komplexní ideologické a technologické války proti Číně, kterou zahájili Američané. Potitulek Zbavit se amerických dluhopisů. Jak nejdřív to půjde? Rád však zdůrazňuje, že obě země dosud nejsou připraveny na horkou válku, protože americké a čínské ekonomiky jsou stále ještě úzce propojeny. Rozhodujícím faktorem je, že USA dosud neučinili podstatný pokrok v posilování svého dodavatelského řetězce se zaměřením na čtyři klíčové oblasti včetně polovodičů. Chen se obává o v uvozovkách čínskou energetickou bezpečnost. Mlčení Číny k americkým sankcím vůči Rusku, které mohou vyústit v odvetu USA. A co je zásadní, jak tím bude ovlivněn čínský plán na vybudování iniciativy pásu a stezky v závorce BRI s Ukrajinou a zeměmi EU. V praxi se přistane to, že BRI začne upřednostňovat ekonomické koridory napříč Iránem a západní Asií, stejně jako námořní hedvábnou stezku na místo transsibirského koridoru přes Rusko. Je tak na ju Jong Dingovi z Čínské akademie sociálních věd v závorce CASS a bývalém členu výboru pro měnovou politiku Centrální banky, aby poznamenal, že světový finanční systém a americký dolar se staly zbraněmi geopolitických nástrojů. Neslýchaně ohavné a arrogantní chování USA při zmrazování ruských devizových rezerv nejen vážně poškodilo mezinárodní Důvěryhodnost USA, ale současně nevratně otřáslo úvěrovými základy dominantního mezinárodního finančního systému na Západě. Vyjadřuje schodu mezi čínskými zpravodajskými informacemi, že pokud dojde k otevřenému konfliktu mezi USA a Čínou, pak budou zámořská aktiva Číny vážně ohrožena. Čína jich tam má obrovské zásoby. Proto je naléhavě nutné co nejrychleji snížit podíl aktiv denominovaných v amerických dolarech v jejím portfoliu rezerv. Prakticky Všem sektorům čínské společnosti dominuje vážná debata o americkém zbrojení světového finančního kasína. Závěry jsou nevyhnutelné zbavit se amerických státních dluhopisů rychle všemi nezbytnými prostředky větší dovoz komodit a strategických materiálů, tedy význam rusko-čínského strategického partnerství a pevně zabezpečit zámořská aktiva, zejména devizové rezervy. Potitulek Tahle šachovnice je ztracena. Mezitím byl různorodá skupina, na druhé straně rybníka diskutuje o tom, co se stane, pokud krize donutí Mezinárodní měnový fond vyhodit západní ekonomiky do povětří klíčový plán k implementaci velkého resetu. Začínají doslova šílet z toho, jak se pomalu, ale jistě vynořuje alternativní měnový a finanční systém, založený nikoliv na dolarech, ale na zdrojích. Přesně to, o čem v současné době diskutuje a co navrhuje Euroazijská hospodářská unie, EAEU. Představte si systém postavený proti všem předpokladům Bilderberku, v němž aktéři z globálního jihu v závorce bohatí na zdroje, ale ekonomicky chudí, budou schopni vydávat své vlastní měny kryté komoditami, aby se nakonec zbavili statutu otrockého rukojmí amerického mezinárodního měnového fondu. Proto teď všichni věnují tak napjatou pozornost zdrcujícímu ruskému experimentu s plynem za rubly. Není divu, že davoští a bilderberští v vozovkách Messenger Boys jsou při pohledu na tuto velkou šachovnici snad poprvé opravdu naplněni hrůzou. Jejich éra věčného oběda zdarma, v závorce placeného vidíranými a drancovanými je nejspíš u konce. Oni totiž nemají kam jít. Dokonce i Jamie Diamond z GP Morgan, který se letos už ani neobtěžoval zaskočit do Bilderberku, je vyděšený a říká, že přichází ekonomický v uvozovka hurikán. Ani dosud obvyklé převrácení šachovnice už není žádným řešením. V nejhorším případě to může být pozvánka na slavnostní návštěvu, nikoli ve smokingu, pro mimořádně výkonné ruské pány Sarmata či Zirkona s jejich obdivuhodnou hypersonickou bublinou. Bublina Bildenberg brzy praskne a zmizí. Autorem článku je Pepe Escobar, brazilský novinář a geopolitický analytik. Pro Asia Times Online píše novinářský sloupek s názvem The Roving Eye, v kterém pravidelně diskutuje o nadnárodním soupeření o dominanci na Blízkém východě a Střední Asii. Stejně píše i pro portál The Gradle. Escobar se od konce 90. let zaměřil na střední Asii, Rusko, Blízký východ a Irán. Je autorem množství knih, jeho poslední je Raging Twin A to je poslední informace z článku, který vyšel na Infovojně.